Eu. A v něm čtyři malé ježky. Za týden byl s rámcem pěšky až na vršku hory Sněžky. Tam se pěkně posadil, sundal ranec, rozbalil, vysypal tu malé ježky a hned na ně spustil česky. Ještě dřív, než posvačíte, čumáčky si opálíte a pak poběžíte pěšky do kolína z vršku Sněžky. Co? Ze Sněžky domů pěšky? To neznáte, malé ježky. Posvačili, řekli kudy a váleli dolů sudy. Před bradami kolína byli dřív než bodlina. Tak šli spolu do kina.